Květiny. Strašně zajímavé téma. Představte si, že jsem tady našel článek Mezinárodní asociace zahradníků. Pamatujete na zahradský zákon, jak jsem ho po 20 letech prosadil. A tady se píše o květinách. Jak mohou květiny pomoci během pandemie koronaviru? Květiny pomáhají zlepšit pozitivní náladu, Květiny dávají starším lidem lepší kvalitu života, květiny urychlují hojení, květiny dávají štěstí oběma dárcům i obdarovaným. Proč o tom mluvím? Protože tahle nejhorší, nejprohlhanější vláda vám ty květiny zdraží. Víte, oni vždycky byli ve stejné DPH sazbě, jak potraviny. To znamená 15 A od 1. ledna ty květiny nezlevní na 12, jak mají údajně. Zlevnit potraviny a na 21. A víte proč? No, protože, babiš, takoví jsou to ubožáci. Tak pamatujte, když budete květiny kupovat a budou asi drahší, kdo za to může? Nejprolhanější, nejhorší vláda v naší historie.